Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jsem včera avizoval, tak se to také stalo. Dnes je hostem ve studiu Beta vám již známý inženýr Karel Janko. Karle, vítej a jsem rád, že se zase po čase vidíme tady ve studiu. Tak díky za přivítání a přeju i dobrý poslech všem posluchačům, kteří se napojili na toto rádio. Tak jsem tu po půl druhého měsíce, nebo jak jsem tak spočítal. Sice je večer, ale svítí nám ještě sluníčko. Protože je změněný čas. Ano. Takže ono to má, tak mě ta změna času nevadí. Ty jsi si připravil materiály příčiny tak té válce na Ukrajině. Tak. Takže název to má celý válka jako řešení problému západního světa. Takže s tím to je první část a hlavní část tohoto pořadu dnešního. Souvisí to samozřejmě s ekonomikou. Pochopitelně. To se k tomu dostaneme. Já vím, ale že jsi ekonom, takže no, mi to bylo jasný. Takže začneme tímhletím. Po roce 1989 byla Evropa zalitá sluncem jako dneska a lidé jak na západě, tak hlavně ve střední a východní Evropě očekávali mírový vývoj společnosti a ekonomický rozvoj národních hospodářství všech států. A to zvláště po její vstupu, jak jsme vstoupili tedy do Evropské unie v roce 2004. Oba předpoklady se ale nevyplnily. V průběhu 90. let minulého století došlo, mírně řečeno, k zádrhelům ve společnosti i v hospodářství celé Evropy. Nechci zrovna říct ke krizi, ta přišla až v roce 2009, že? To byla ta finanční krize, která vypukla v Americe, jako teda v tom roce 2009. U nás to byla politická krize ve vládních stranách, počínaje v OF, ještě teda v 90. letech, přes sociální demokracii s Hamáčkem, že? KDU ČSL a pokračuje to dál střety obou politických táborů. K tomu jsme bohužel dospěli. Došlo i k poklesu hospodářské a i životní úrovně v nových zemích, tedy zemích bývalého socdem tábora. Došlo k rozkradení státních podniků na té nejvyšší úrovni a jejich prodej zahraničním vlastníkům. Za hubičku, ano. A někdo si asi na tom nahrabal. Pochopitelně v různých zemích různě. Došlo následně k rozkradení akcií a spekulacemi s nimi, viz kauza Bakala, Krejčíř, Kožený, Pitra a tak dále. Výsledkem těchto transakcí je, že v současné době je polovina českého hospodářství v německých rukou, čtvrtina v jinozemských, čili jiné země, ano, mimo, a jenom poslední čtvrtinu vlastní Češi. Adekvátní k tomu je užití, a to je ten malér, zisku z těchto organizací a vývozem cirka 500 miliard korun ročně z ČSR do daňových rájů, do ČR jenom. A pardon, no to je ta setrvačnost. Tento ekonomický zločin je třeba napravit, a to včetně církevních restitucí. To je to též rozkradené hospodářství. Na majetkově, že? Na této evropské úrovni to byl rozpad a válka státu Jugoslávie, to jsou ty krize, o kterých já mluvím, ano, včetně těch hospodářských, na popud Německa. Jak k tomu došlo, jestli kdo to víte, asi přijel po 90. roce Genscher do Chorvatska. No a kdo byli Chorvati, že jo, za války? To, Štašovci. No jistě. A tam prostě jim přislíbil nebo nabídl to, že se můžou osamostatnit. Já se k tomu ještě tady dostávám, k těm podmínkám. Tam totiž od dob druhé světové války, tam sice Josef Broz Tito držel ty státy a národnosti pevně v rukou, ano, ale ta rivalita mezi Srby byla a Chorvaty a nenávist vzájemná tam byla. No pochopitelně to prostě mnohem vyšší,
než mezi Čechy a Slováky. No, to se nedá porovnat vůbec. To se nedá porovnat vůbec. Ta rivalita, tamto se nesmí vzpomenout Jasenovac. Jo. To byl nejhorší koncentrační tábor v Evropě. Přesně tak. Dokonce němečtí dozorci z Buchenwaldu a z Osvětimi tam byli na konkurzu, na exkurzi a poslali svým nadřízeným rozhlasovat Hitlerovi informaci o tom, že byli zděšeni, jakým nelidským způsobem se tam zachází s těmi vězni. Mnohem hůř než v německých koncentrácích. Takže já jsem mluvil se Srbama teďka prostě v průběhu, protože jsem tam jezdil 40 let od teďka už naspátek, od 80. roku. Takže vím o tom, o Jasenovaci svoje a tam je házeli totiž, tam zahynulo kolem 700 tisíc Srbů ubitých, házeli je do Sávy, pak to teklo do, plavali do Dunaje, že? A lovili je u Bělehradu, aby je vytáhli prostě a pohřbili z vody. Takže to je kapitola sama pro sebe a Tito, když chtěl udržet mír, tak pochopitelně on jmenoval ředitele v množném čísle podniků Srby, no to vzbudilo další prostě nenávist. Vím to z debat tam. A kromě toho jsem, když jsem tam jezdil, takhle jsem si vzal k ruce druhý světský rád, což je historie druhé světové války. Takže budu pokračovat s tím Genscherem, který to celý spískal. A k tomu tedy připadá i rozpad Sovětského svazu a rozpad ČSFR v roce 1993 od 1.1., že? Od roku 2015 je to pak i migrační krize. Mluvím o krizích Evropy. Jak je vidět, většina soustátí se rozpadla, jenom Německo se paradoxně sloučilo. A to vše s podporou USA. Problémem byl ale všeobecný odpor obyvatel řady států Evropy k bezprecedentnímu bombardování Srbska v roce 89. To je další krize evropská. Je to tak. Byl jsem potom vícekrát v Srbsku, Chorvatsku i Kosovu a dodnes to mám jako výstrahu. Ale tady se ptám, proč náš vstup do NATO, proč byl tak fedrovaný? Dne 12. března tohoto roku oslavovala naše vláda vlastizrádců a s nimi i jejich poskoci 25. výročí našeho vstupu do NATO. Ale málo kdo si tenkrát uvědomil, proč vznikl takový tlak na naše přijetí do toho NATO a proč nám amici poplácávali po ramenech. To bylo přece potřeba udělat zásah do vývoje tehdyž bývalé Jugoslávie, čili na Srbsko a umravnit neposlušné Srbsko. A kdo se v tom u nás někdy o tom zmínil prostě. Kdo to fedroval? Jedna americká mrcha a jeden náš ráčkující zmetek. Doufám, že se již někde v pekle smaží. Tedy tehdy prohlásili za přijatelné humanitární bombardování civilního obyvatelstva Srbska. No to je nehoráznost. K tomu posloužili rádoby utlačování a to je další historie tohleto. Kosovští Albánci, takzvaní šiptaři, kteří celá 80. a 90. léta toužili po odtržení Kosova od Srbska a stále snili buď o samostatném státu, nebo o přičlenění k Albánii. Já jsem o tom věděl, protože oni v tom Kosovu, ty Albánci stříleli třeba policisty, střídali vojsko, jo. Prostě kdo tam sloužil ze Srbů, tak byl na mušce. A to trvalo celých 20 let tohleto, těch nepokojů, takže skončilo to pak tím tou válkou. A když jsem tam pak byl, tak jsem se prostě v nějaký vesnici u Srbů, pochopitelně, a divil jsem se, proč mají zaplechovaný okna. Místo skla mají plech.
vnější. Vnitřní mají sklo, vnější plech. Takže jsem se díval tomu, no proč? Protože to zavírali na noc a oni do těch, když to bylo skleněné, tak jim házeli molotovy dovnitř. Jinak to prostě jsou ty statky ohraničeny vlastně z dma, že? Tak jako u nás na těch vesnicích taky to bylo ohraničené. A tohle to z těch ulic jim házeli ty molotovy prostě do těch domů. Tak si to zaplechovali a na vedne to pak odevřeli, aby se dalo větrat. Takže to je k tomu vývoji tam. A co následovalo, všichni víme. Tak jim přišli Amici na pomoc a bombardovali Bělehrad, Nový Sad, Kruševac a další města v Srbsku a města i v Kosovu. Mají za to další vojenskou základnu, tak to je ta podstata, proč se tam potřebovali vetřít, že? Mají základnu Bondsteel v tomto regionu v Kosovu. To je velká vrtulníková základna. Ale ty si neřekl, Karle, odbočil si od toho, proč nás Amici... Já se k tomu dostanu. Jo? Já se k tomu dostanu. Že tak. Jsme vstoupili tak rychle do toho. Ano, na ano, to. Ano. Takže, pokračuju. Takže od 24.3.99 je pro mě NATO teroristickou organizací a na tom trvám. A teď ta podstata položená v otázce k tomu 12. březnu 99 o našem vstupu. Kromě toho, že získali další volný vzdušný prostor pro své rejdy, Amici potřebovali uvolnit letecké koridory přes naše území. Švýcarsko a Rakousko, přes které by to bylo nejkratší, jsou neutrální země a přelety vojenských letadel a priori nepovolují. Pokud by neletěli přes nás, bylo by jediné z německého Ramsteinu letět do Srbska přes Francii, Itálii, Řecko, Albánii, což je delší trasa, ale hlavně nepříjemná v povolování těch přeletů, že? Tak nám uznale poklapali na rameno a opět jsme se stali idiotama. Dostávám se tím i k právní otázce, jaké jsou možnosti nějakých územních či regionálních celků vyhlásit vlastní stát. Zabýval jsem se s tím právně, ano. Princip a podmínky pro vyhlášení samostatnosti jsou ve stručnosti následující. Tento dosavadní, a to říkám ve vztahu právě ke Kosovu, které se o to trvale snaží a Západ k tomu podporuje v tom. Dosavadní regionální útvar musí být státním útvarem s trvalým obyvatelstvem a vytyčeným územím. O odloučení musí proběhnout referendum s kladným výsledkem. Stát musí být následně mezinárodně uznán z pravidla v OSN. Nic z toho se v Jugoslávii ani Kosovu nestalo. Přijel Genscher a bylo hotovo, bylo vymalováno. Mezinárodně právní uznání státu je pojem, který v rámci mezinárodního práva vyjadřuje formální stvrzení existence státu jako oddělené a nezávislé státní jednotky a vlády jiným státem. To uznání, ano. Jedná se tedy především o politický proces, kdy je statut státu či suverenita nově získaného teritoria uznána jako legální. Každá země se rozhoduje zcela individuálně, jestli takové uznání může vyjádřit. Toto by tedy formálně splňovali jak Česko, tak Slovensko při tom rozdělení, pokud by bylo. Tak státy Jugoslávie, tak státy SSSR. Ale, víme, jak to dopadlo všude, že? U nás i v Jugoslávii. Kosovo přitom nikdy nebylo a není stát, ale parta teroristických nácků Hašima Tačiho, vraždících Srby na potkání a opěvujících orgány jejich. Tak a to je ta věc, která je prostě dodneska neprobádaná. Nebo on je stíhaný. Mezinárodním soudním dvorem je za to stíhaný. A vím o tom ze Srbska a jednalo se kolem 300 lidí, které zatáhli do Albánie a tam je vykuchali. A mezi jinýma dva nebo tři naše kluky, nebo kluk a holka, to byli
dva kluci a holka, myslím, tenkrát. Když se u nás ptali, že se ztratili v těch horách. Ano, že se ztratili v horách. Pátral potom někdo dokonce z Albánců, no a přišel na to dokonce, která rodina to byla. Syn jedny, z jedné rodiny, ano. Takže jsem odbočil k tomuhle tomu, o čem vím teda, že se to stalo, no a proto je těžko, aby se takový stát prostě uznal jako to, jako mezinárodně uznaný, že jo, protože Česká republika nesplňuje vůbec podmínky, ale ani ty vnitřní politické podmínky, že? Jenom zase podotku, Česká republika byla, jestli ne úplně první, tak jedna z prvních zemí, která ústy Karla Schwarzenberga, tehdy ministra zahraničí, uznala Kosovo. A perlička, Slovensko dodnes Kosovo neuznalo. Ano, no tam je právě ta otázka toho jižního Slovenska, že jo, bez toho. Ale to nechme tohleto. Tak, ale tohleto, ten proces prostě se hodil toho Hašima Tačiho, který jsem zmiňoval, hodil se to USA jako důvod k bombardování Srbska a následně k vybudování té letecké základny, ten Camp Bondsteel, na území Evropy. V tehdejší době se prostě posunuli zase o kus na východ, že? A na dostřel od Moskvy hlavně. Tak došlo k rozšíření vojenských základen USA opět o kousek na východ, jak jsem říkal, tak jako je to v pohádce o Jezinkách. Tak tedy, proč tedy válka tam a proč tedy válka na Ukrajině, respektive napadení Ukrajiny Ruskem? To pokračují v tom vývoji ty Evropy. Jiný pohled na tuto věc je z hlediska Evropy a jiný evropských států západní Evropy a jiný z hlediska USA, respektive Ruska. Je neskutečné, kolik keců, lží, spekulací se pouští do eteru v rozhlasových stanicích i televizních pořadech o této válce, ruský tedy, rusko-ukrajinský, že je to až k zblití. Vše jen ne podstata věci, protože všichni začínají až dnem 24.2.2022. Tady je tedy ta podstata. Pro svůj rozvoj potřebovali a potřebují státy západní Evropy zdroje. A pokud možno levné zdroje z těch základních, a to jsem tady vysvětloval předposledně, myslím, někdy na podzim, z těch základních je to voda, půda, kovy, energie a pracovní síla, je zcela nespochybnitelné, že západu schází energie, to vidíme, to nikdo nemůže popřít prostě, ropa, plyn, dále mu scházejí kovy, hliník a leguje do hliníku, nevím, jak se jmenujou teďka, ty jsem si nemůžu vzpomenout, a leguje jako chrom, mangan, wolfram do železa, že? Z plynu ještě neon, protože bez toho neuděláte obrazovku. Jo, a počítačov mobilní. Nevím, jestli jsou v Bruselu i u nás takový servilní blbci, nebo jsou tak uplacení, ale k omezování zdrojů, respektive k omezování vlastní výroby, ještě přispívají valnou měrou i Evropská unie, Evropská komise přispívá tedy přes Green Deal. Omezení výroby ve všech rezortech jde přes drahou elektřinu, drahou ropu a plyn i hnojiva v domnění, že tím poškodí Rusko. A za největší paradox považuji všeobecně dotace a hlavně dotace za nic nedělání. To je řada prostě dotací, které skutečně... No, například zemědělství, no. Který mají neobdělávanou půdu, dostávají 3000 korun za hektar. To je nehoráznost. Povinnost dvakrát do roka posekat tu plochu, aby tam nebyl plevel. Já to mám hned tady. Tragický je pro nás vývoj zemědělské produkce v tomto směru, že jo. To se zabývám, to je na samostatný pořad tohleto, jo. V posledních desetiletí je totiž všeobecně nedostatek zdrojů a stagnují proto ekonomiky.
tak proč by si Západ neukousl někde levnější zdroje, včetně levné pracovní síly, že? Na východě. A po střední Evropě před 30 lety tak pokračovala v tažení na východ. Ten Drang nach Osten tady už jednou byl za Napoleona, Wilhelma, Kaiser Wilhelm, že? Hitlera, a pokračuje nyní za Bidena, Macrona a Johnsona. A tak dále. Přestože současnou válku na Ukrajině považují všichni analytici jen za proxy, tedy zástupnou za účelem dobývání Ruska. Jiný důvod pro válku na Ukrajině mají USA. Jejich nedostatek výše uvedených zdrojů není tak akutní jako pro tu západní Evropu, i když, jak jsem zjistil, to jenom vsuvka, nakupují za 50 miliard dolarů ročně kovový šrot. To je zajímavá věc. To jsem při jednom tom minulým analytickým to vstupu říkal. Zřejmě asi to levněji, než mají doma, proto to kupují zvenku, že jo? To tež dělají s naftou, s ropou. Ale jejich hnací silou v podpoře války je jejich postupná ztráta světového hegemona. A to všechno v oblastech ekonomiky i politiky. Viz ztráta hodnoty dolaru jako světového platidla, kritika třetího světa jejich politiky a oproti tomu růst kreditu států združených v BRICSu. Je pochopitelné, že i USA by se rádi přiživili na parcelaci a exploataci území Ruska, Sibiře tedy hlavně. A proto se angažovali ve finanční podpoře, respektive iniciaci politického převratu v Kyjevě, a to jak úplatkami politiků, viz 5 miliard dolarů Nulandové, ale i zřízením zpravodajských chemických a biologických laboratoří, zřízením a zařízením laboratoří, ve kterých je mladý Biden, dodávkou zbraní a jiného materiálu. Americká zpravodajská služba, a to je to ta podstata v tom taky, CIA, se podílí na provozu 12 špionážních základen na Ukrajině, které jsou v tom pro tuto zemi zcela klíčové. S odkazem na své zdroje to uvádí, a to není můj výmysl, ale uvádí to deník The New York Times, podle něhož spolupráce amerických a ukrajinských zpravodajců sahá až do roku 2014 a od té chvíle byla oboustranně prospěšná. Přestože přímé zapojení vojsk NATO na území Ukrajiny nebylo nikde deklarováno, oznámil generální tajemník NATO Jens Stoltenberg v únoru tohoto roku toto. Ukrajina je nyní blíže NATO než kdykoliv předtím. Pomáháme zlepšovat kompatibilitu našich ozbrojených sil s našimi spojenci. Společně otvíráme nové společné centrum pro analýzu, výcvik a vzdělávání v Polsku. Posilujeme také naše politické vztahy prostřednictvím Rady NATO Ukrajina, to je ta Rada NATO Ukrajina, kde konzultujeme a přijímáme společná rozhodnutí. Vstup Ukrajiny do NATO, a to je podstata, není otázkou zda, ale spíše kdy. Takže tady jsou veškeré výmluvy zbytečné. A nyní se tady dostáváme k meritu té věci. USA potřebovali schválit a zařadit Ukrajinu nejen do svazku Evropské unie, ale i do svazku NATO. V tom okamžiku by mělo Rusko nastlané, ale lepší slovo je ještě jiné nastlané pod nosem na svoji hranici rakety středního a dlouhého doletu, 3 až 5 minut letu na Moskvu. To si nemohlo dovolit bez přijetí příslušné odezvy a opatření. K tomu lze jen dodat a připomenout historickou paralelu a situaci z doby kolem kubánské revoluce.
když si Rusové začali v roce 1962 budovat vojenskou základnu na Kubě, jak aby Amici vyváděli, a tehdy museli Sověti své rakety z Kuby stáhnout, pokud nechtěli riskovat světovou válku. Recipročně k tomu měly být dle dohody Kennedyho s Chruštěvem tenkrát staženy rakety USA z Turecka. Ale to Amici přislíbili, ale neudělali. Nikdy. Podvod jako vždy a vše ostatní jsou jen ideologický zastírací bláboli. Ano. A k té celé kapitole o válce na Ukrajině ještě krátký a stručný závěr. Tato válka je jen zástupný problém Západu v honbě za surovinovými a energetickými zdroji Západu. Je zajímavé, že dle našich médií začala až 24.2.2022. Proč ne v roce 2014 Oděsou či Majdanem? Je to banda darebáku. Za druhé, divím se již delší dobu, proč nejsou Rusové při svých technicko-vojenských možnostech již na západně Ukrajiny, nebo alespoň na březích Dněpru. Pokud zůstane jakákoliv část Ukrajiny v područí Západu, vždy nebude hrozit nasouvání vojenské techniky na toto území. Příměří vyřeší vše příření, jak napsal S. Huntington již v roce 1980 ve své knize Clash of Civilization, je to v bledě modrém střetem civilizací. A za třetí, Ukrajina v současné době, Ukrajina ty současné finanční injekce v budoucnu do značné míry bude platit. Půdou, výrobními podniky, elektrárnami, obchodem, prostě celkovou exploatací země, pokud nespadne pod Rusko. Kapitalismus nedělá nic zadarmo. Neznám obsah smluv o finančních dotacích poskytovaných z EU, ale USA stále jedou dle zákona Land and Lease Act, tedy zákona o půjčce a pronájmu z roku 1941. Dle tohoto zákona Británie splácela 50 let cirka polovinu hodnoty dodaného válečného materiálu USA za války do Evropy. Dělalo to tenkrát v předválečné měně 31 bilionů dolarů. Ano. To dostala z těch 51,30, Rusko obdrželo 11, to splácelo zlatem. A doplatilo to až někdy po roce 2000. Prostě to nadlouho vysávali v podstatě tu Evropu, ano. A dnes to bude platit Ukrajina, možná s nějakým tím malým odpustkem. Tak to celé běsnění by si měli Ukrajinci rozmyslet, protože jejich současná fašizace státu, a to je důležité tohleto. A odkaz na fašistické členy UPA a OUN, to jsou z války ty Einsatzgruppe, Banderu, Sucheviče, Burlaka, Chromenka a další, je pro všechny Slovany nepřijatelný. A adorace jejich činů z druhé světové války je zločinem. A zločinci jsou ti, kteří je podporují. Všechny je vyhnat a znovu prověřit, pokud sem chtějí. Tak to máme k té válce, takže vidíme, zdroj toho jsou v podstatě honba. Ale za ziskem, za surovinama, za mocí. Za surovinama. Ono v podstatě západ dohadoval ten 89. rok a zhroucení toho sociodemokratického systému dlouho. Protože ten trh, západní trh, byl přesycen, nasycen. Oni neměli, vyráběli a neměli komu prodávat. Ano. Oni potřebovali odbytiště za prvé, potřebovali, jak jsi říkal, zdroj levné pracovní síly. No, teď si to jenom vem. My jsme tady vyráběli
do 90. roku v rakovníku docela dobrý prací prášky. Přišel 90. rok, zrušilo se to a Procter & Gamble. Bylo to dražší, je to horší, ano, než to bylo. Ano. Jo? A tak to bylo ze vším. A teďka už se zase ten trh vyrovnal, protože už tady ty lidi jsou tak chudí, že už nekupujou, jako kupovali. A já se dostanu k tomu. Úroveň jde dolů, no. Takže oni potřebujou další a další zdroje. A přátelé, a odbytu. Tohle to jsem tady taky před nějakou dobou bral. Prostě v tom roce 90 oni zabrali, postoupili do tu střední Evropu zabrali, pomohli si surovinama, těch tady je málo, pomohli si energiema, pomohli si pracovní silou a pomohli si odbytem toho, co potřebovali prodat. A ještě jeden aspekt tam bylo. Oni museli zničit konkurenci. Tak. Vem si třeba jenom tady na Kladně Poldi Kladno. Tam vyrábilo tam druhou nejlepší ocel. Ano. Vedle Kiruny švédské. Zdravotní ocel, ano. A byla velká konkurence, musela se zrušit. Jo? Vem si jenom železářský průmysl na Ostravsku. No. Museli se rušit doly. Vem si jenom cukrovaru. Kolik se jich musel, myslím, byli cukrovarnická. Samozřejmě. A teď? Prosím tě, víš, že čísla mám, jo, ke všemu. Tak prosím vás, to se stalo, to prostě je nehorázno. Stalo se to v roce 2007. Francouzi koupili náš cukrovarnický průmysl tady a zlikvidovali tři nejnovější cukrovary, Horšovský ty další dva ještě. Takže my jsme vyráběli 112% naší potřeby, čili 100% a 12% se vyvezlo. Takže pak to kleslo na 90% po likvidaci těchto cukrovarů a 10% jsme museli kupovat od nich ven, zvenku. Jo? Takže tyhle, ty takovýhle, to dneska, je konkrétní to zločin, který, jinak, a to je ve více rezortech. Ve všech rezortech průmyslových. Karle, v Perličku, já tady mám někde vystavenou kilovku kostkového cukru za 8 korun. Z horšovského týmu. No, ano, Poslal mi to jeden náš posluchač, který tam asi žije, no. Takže si, a je to jako rarita, tak jo? Ten se nebude používat, to je jako muzeální kousek. Protože ten horšovský tým byl supermoderní cukrovár, že jo? Jasně. Já jsem jezdil... No to byl nejnovější cukrovár. Jinak. Velký cukrovar byl v Kostelci nad Labem, v Čakovicích. Všechno se to zničilo. Všechno. A nejenom to. Vem si, v Brandejse nad Labem, BSS, ano, vyrábilo ty kukavozy, ty popelářské vozy, vyváželo je do 11 států země, světa, vyrábilo návěsy a přívěsy, ano, vyváželo je do 20 států světa. To se zrušilo, muselo zrušit. A dneska sem dovážejí úplně stejné, technologicky stejné návěsy firmy Trailor. Jo? Takže záměr 89. roku byl zničit konkurenci a ovládnout tady tak veškerý průmysl. Tak dneska nám nepatří nic. A teďka k té huti ostravský. Jo? To prostě další nehoráznost a neschopnost naší vlády to řešit. Já neuznávám to, že někdo říká, to nejde. Zestátnit prostě zítra to zestátním. To by tam nemuseli být někdo jiný, než pan profesor Fiala. Ano, já bych je postavil na parapet Karlova mostu, jak se tomu říká, ta zeď, ta ochos. No, jo, ten ochos. Ochos na Karlově mostě. Zpívali by. Zpívali by. Nebo by plavali do Hamburku za svýma chlebodárcema. To je přesně to, kvůli čemu to tady všechno vzniklo. Ale samozřejmě. Navíc, říkal o tom OSN, že OSN vydala už tedy směrnici, že musí být referendum, aby se osamostatně vykázali. No to znamená sebe. To je v legislativě. Národ sebe má právo na sebe určení. Tak. Ale
Víš o tom, že když se musel díky Gorbačovovi rozpadnout Sovětský svaz, takže proběhly ve všech svazových republikách referenda. Nevím. Takže ani to bylo legislativní. Zemi no. Nehlasovali lidi pro rozpad Sovětského svazu. Chtěli zůstat v Sovětském svazu. Aha. Jenomže ty jednotliví náčelníci těch zemí, Ševarnadze třeba, tyhle ty, a vůbec Alijev, otec tohohle toho, tak ty chtěli být jasně. Kohouty na svým hnojišti. To je všude. Tak kašlali na to ano, referendum. Ano. Tohle to je napsané přesně i z čísly v knize Geopolitika Ruska od Oskara Krejčího. Tady mám. Jo. Tam to právě uvádí. No, tak sviňárem byla řada prostě. A proto se musel rozpadnout Sovětský svaz. Já jsem ještě ty huti prostě, to by bylo zítra. A 40 let jsem dělal investice. Neexistovalo, nejde to. Jo, to prostě... Když se řekne nejde to, tak je to synonymum slova nechceme. Jistě, protože... A to je to tež s těma dividendama, s tím vývozem zisku tady. Jo, to, protože oni by poškodili někoho. Bla. No je to ale neskutečný. Americký důchodce konkrétně. Jo? Americké, německý důchodce. No, nevím, německý, ale americký vím přesně. Německý důchodový fondy. No, fondy a finsky ještě tam jsou v tom taky. Dostávají od nás peníze, ano. Tak to je celá tato ta pravicová vláda naše. Tehdy Ševčík říkal, někde, ne u mě, ale někde, Ševčík. Že kdybychom zamezili tomu odlivu velkých peněz z republiky, tak za 23 roky jsme bez dluhů. Jenomže to se nikomu nehodí. My musíme být zadlužení tak, aby jsme se z toho už nevyhrabali. Já to vidím jako účel. Ano, účel Evropské komise. Ano. Oni nechtějí třeba ty darebáci, myslím, že jsem taky tohleto bral. Zadlužení jednotlivých států Španělska, Portugalska, Řecka, Itálie a Belgie a Francie. Všichni jsou přes 100% hrubého domácího produktu. Asi před dvěma těma relacema tady jsem o tom mluvil. Čili v podstatě tyhle ty státy by byly na bankrot. Oni to neudělali, protože mají euro a padlo by euro. Ano, eurozóna. Jo, eurozóna by se nutně rozpadla. Jinak Řecko už bylo bylo ve státním bankrotu. Čili Řecko oni radši trpěj to zadlužení vnitřní, než by s tím něco dělali, protože v tom momentě se vyjádřili, nevím, jestli Španělé nebo Italové, že vystupují z Evropské unie. No tak zacouvali a radši prostě to šanujou. Řecko tehdy chtělo sáhnout po drachmě, no? Tak se honem vymyslel euroval. Ano. Takže ty státy, které mají euro, musí povinně platit Řecku peníze, aby tam zachovali euro a aby to bylo jednotné. Splácí se to vlastně do Frankfurtu, že jo? No, Evropské centrální, přes Evropskou centrální banku. Přes Evropskou centrální banku. A kolik se toho dostane do Řecka? A navíc, Řekové tehdy chtěli, že to byla ta Syriza, byl tam ten skvělej ekonom Varoufakis, tak ty chtěli odříct než ještě nezačaté stavěný, Evropská komise jim nařídila, že musí jako pobřežní stát mít váleční loďstvo a nařídila jim počet nějakých válečných lodí. Museli to objednat v Kýlu v Německu. Když se dostali do těch problémů, tak chtěli zrušit tu objednávku, protože se na těch lodích ještě nezačalo pracovat. Evropská komise jim to zakázala. Oni byli krachovali, ale museli ty lodě, aby německý průmysl fungoval, museli takhle koupit. Si přihazují kšefty. Prostě. No. Tak budeme pokračovat. Já prosím vás pěkně vezmu tady jednu záležitost partajní. Jak mnozí z vás vědí, jsem místopředseda České strany národně sociální a budeme mít příští týden, na konci příštího týdne sjezd. Takže trošku z toho, kdybyste věnovali pozornost, popřípadě, kdo by se chtěl zúčastnit, můžete. A
Rád bych, kdybyste si třeba přečetli náš program. Je velmi zajímavý. Z tohoto hlediska, o kterém mluvím, ano. Takže budu pokračovat v těch relacích, v této relaci s těmi glosami, které vždycky tady probírám. Kdy to máte a kde to máte? Příští sobotu je to na stránkách a máme to v Praze v Legerově 22. Ty by se chtěl, Láďo, účastnit, rád tě uvítám. V sobotu? V sobotu, no. Jdu do Hroní. Aha, tak to ne. Takže to taková trošku odbočka od tohoto, z tohoto programu. A pokračuji teda tak jako v minulých relacích glosami a aktualitami. Jak jsem zjistil z různých veřejných informací a pramenů, včetně České statistického úřadu, ani po 30 letech se nevyrovnaly ekonomické rozdíly obyvatelstva západních zemí s těmi z východního bloku, včetně těch našich. Naopak, ten celkový poměr zůstává zmražen. A co je podstatné, navíc v poslední době pokračuje diferenciace jejich příjmů, těch lidí, ano, to je chudnutí větší části zaměstnanců. Je to statisticky zvláště patrné a podložené tím, že se zvětšuje rozdíl v platech mezi průměrným a mediálním příjmem. Co to znamená? Tady čistě čerpám a interpretuju statistiku. Ano? Tady žádné spekulace moc nejsou. Nejdříve musím říct, skutečně to prostě člověk musí prostudovat pár těch údajů, aby mu to došlo. Nejdříve musím říct, že se to týká cirka 4,5 milionu lidí v ČR, protože v republice, protože je třeba z celkového počtu obyvatel 10,5 milionu odečíst ti, kteří na tom nejsou závislí, na tom platu. Odečíst děti, studenty, OSVČ 2 miliony, protože ty jedou podle jiných regulí. A jak jedou, to je otázka. A seniory je celé 2 milionu a imigranty 500 000. Takže je to teda těch 4,5 milionu lidí, kterých se to týká. A dále musím říct, že tady nemohu uvést všechna statistická data k tomuto tématu, protože by to bylo naprosto nepřehledné, to by byla čísla, jenom bych... To nejde takhle a nejde to dělat opět bez tabule třeba, jo? To vždycky mi tady schází. Zahlcující a nesrozumitelné by to bylo, ačkoliv jich mám teda dost hodně těch statistických dat. Pokud to člověk nevidí před sebou Schwarz am Weiß, jak se černé na bílém říká, špatně se v tom orientuje, aspoň to platí i pro mě. Spíš na ty tabuly to vidím radši nebo na papíře, že? Takže spíše to následovně uvedu na příkladech. Takže průměrný příjem dostaneme tak, že načteme všechny příjmové hodnoty, tedy platy všech zaměstnanců, podělíme to jejich počtem, tedy jejich počtem zaměstnanců, to zná a umí každý spočítat, ale to není ze sociálního hlediska v současné době nijak vypovídající. Průměrná mzda se totiž každoročně stále více vzdaluje přes představě běžné mzdy. Proto je vhodné sledovat i medián, takzvaný medián, ano, té mzdy. Co to je a jak se zjistí? Je to výše příjmu poloviny těch zaměstnanců. Polovina zaměstnanců, jaký mají příjem. A tady ze statistiky platí, že 2/3 zaměstnanců nedosahuje průměrného příjmu, průměrného platu. Proto se v současné době používá pro porovnání příjmu toto statistické hledisko ze sociálního hlediska, tedy mediální příjem. Pro ilustraci, jak jsem uvedl, nebudu dávat moc čísel, ale uvádím data z minulého roku. První čtvrtletí roku 2023 činil medián 34 700 korun. Pro muže to bylo 37, pro ženy to bylo 31. Podle Českého statistického úřadu mělo 80% zaměstnanců v prvním čtvrtletí plat mezi 18 a 65 tisícema. Mělo, ano.
přičemž průměrný plat činil 43 193 korun. ČSU tedy konstatuje, že mzdy v Česku nejvíce stoupají zaměstnancům s nejvyššími platy, takže hodnotu průměrné mzdy zvyšují právě tyto nadstandardní příjmy. Před časem jsem z údajů toho statistického úřadu vytvořil graf, na něm žily patrné dva příjmové vrcholy. V té běžné hodnotě nějakých 30 tisíc a druhý ten vrchol mělo to ve 100 tisících. Něco jako dvouhrbý velbloud, i když s nepoměrně menším druhým hrbem. Klasikou by byla Gaussova křivka nebo sinusoida, jaký známe z elektřiny. Nebylo by na tom nic divného, je řada zaměstnání s nízkým platem a řada profesí s vysokým platem. To je a bude realita. Něco z toho jsem již tady před nějakou dobou říkal. Ovšem takto se rozbíhající výše příjmu je patologický jev nejen z hlediska sociálního, ale i z hlediska rozvoje společnosti. Obávám se, že tento trend bude pokračovat jako produkt síly korporátního kapitalismu. Vidíme to názorně na slamech v západní Evropě i v Americe, a to už i v bohatých městech. Los Angeles. Ano. A bohatých státech. Nevím, jestli máme jít cestou amerikanizace společnosti. Jednou se to již zatrhlo. A nyní to převedu, tu příjmovou statistiku do reality na kuřatech, prosím. Ano, takhle jsem vymyslel prostě tenhle příměr, ale odpovídá přesně té statistice, jenom prostě ty čísla jsou převedený tady. Tři rodiny dostanou na oběd tři kuřata. Každá rodina jedno. Ne. Dle výše uvedené statistiky a mediánu je to tak, že první rodina dostane půl kuřete, druhá dostane 1,5 kuřete, teda jedno kuře, a třetí rodina 1,5 kuřete. To odpovídá přesně té statistice. Taková je naše realita a obraz naší zločinné vlády. Konec, finito, k tomu není co dodat. To jsem jenom převedl čísla statistická do... Na názorného příkladu. Ano, ano. Jinak... jsem četl v nějakém materiálu na internetu Eurostat u České republiky tvrdí, že tady máme podle evropských norem na 2 miliony lidí na hranici nebo pod hranicí chudoby. To odpovídá přesně tomu, to, co říkám. Přesně proto, protože, to navazuju, no. Protože tady je zhruba ta třetina lidí, která je na hranici chudoby, a 10% je doslova na hranici bídy. Ano. 100. Takže myslím, že jsem jenom prostě uvedl čísla. Krásně to říkal Felix Holzmann, co mi to připomněl. O té statistice. Jak mu tam ten jeho protějšek vysvětoval statistiku, a on říká, no a já jdu teďka na večeři. Co budete mít? No kuře, dám si celý pečený kuře. Hergot, teda pane Korgo, to bych si dal taky, na co vy potřebujete celý kuře, já bych si šel s vámi rád kuře. Pane, statisticky... jsme dva, máme jedno kuře, tak statisticky má každý půlku, tak co byste chtěl? No jasně. Jinak se říká, statistika je součet nepřesných čísel. Ano, jo. Ano, ano, ano. Takže z tohohle toho... Ale faktem je, a taky jsem někdy četl o tom, že nejenom, že se neblížíme k tomu západu mzdově, ale klesáme. Klesáme. Stagnujeme, klesáme, tak. Ano. A další věc jsem dneska četl ze statistického úřadu, že Češi mají průměru třetinovou mzdu vůči Němců, ano, to je bolo, ale to plat zpracují o 40 hodin déle než Němci. A není pravda, že pracujeme málo, pracujeme hodně. Víc ještě. Ještě víc. A ještě jedno číslo zajímavé,
tady 2/3 vytvořené hodnoty se odevzdává na daních, poplacích, clech, sociálním, zdravotním, ano. To dělá 2/3 hodnoty a je to nejvyšší číslo v Evropské unii. Ano, ano, ano. Nám z vydělaný stovky zbyde nejméně peněz v Evropské unii. No jistě, 33 korun, 34 korun asi to dělá, jo. Čili 2/3 jdou kam si. Já si lidi neuvědomuji, jak je to, protože za ty peníze, co vám zbydou, tak platíte zboží na krámech. Jo? Tam je DPH, spotřební daně. Spotřební daně, DPH, zisk. Zisk, marže. Marže to všechno platíte jde to pryč potom. Ano. My de facto platíme pohádkové zisky těm majitelům, těm akcionářům těch To řekesů. Je nehoráznost tohleto prostě. A to je ten moment, kdy odsuzuju, nebo kdy prostě zuřím nad tím, nejde to. Všechno jde. Rozdíl mezi minulým režimem a tímto režimem je, že v minulém režimu všechny vydělané peníze zůstaly ve státě. No. Jo, všechny zisky. Ano. Dneska zůstává ve stát ohlodaný jako kost a všechno jde pryč. Ještě z toho, co se soustředí do státního rozpočtu, tak se rozkrade. Tak se hodně rozkrade, nebo se za to kupuje. To je rozkrade hovadiny, ano, jasně. Ano. Hlavně, že máme 2% splněný, že? Tak můžeme pokračovat ještě. Já jsem zvědavý, ještě se ti zeptám, Karle, jestliže my tady budeme kupovat 30 nebo 35 F4, nebo kolik? 24, myslím. F35, tak jsem se dočetl, že ale přitom si necháme i ty gripeny, které tady máme. No to je otázka. Takže se chci zeptat, nemyslíš si, že paní Černochová objedná letadlový lodi a ponorky nějaký? No, ne. Já se nemůžu prostě vyjádřit, protože zítra bych je měl za dveřma. Jo, to je nehorázné. Teďka si předplatíme krámy, které nám jsou na nic. Jo. A přitom tady byla nabídka Gripenu na novější generaci, novou, která by byla užitečná, a nechali nám zadarmo ty původní, ano, jo. Ano. Ne, a teď je právě otázka toho, jestli se Švédové nenaštvou a nestáhnou si je zpátky, a v tom momentě máme od 28. roku do 30. nevím kterýho díru v tom. No tak nebudeme sami. Si sousední Slovensko za toho, co tam byl dosazený, ten premiér. Jo. Já si teďka Orgoník, nebo tak nějak, já nevím, jak se jmenoval, jak byl tam dosazená Čaputovou, tak se zbavilo všech letadel. No, oni nemají jasně, žádnou, oni 29 MIGy, no, jasně. No, je to bída a utrpení, tohle to, co se děje, jo, to. Karle, to jsme tak a manipulovaný a vláčený. Lidi, velká část lidí tomu, co se tady děje, věří, fandí, že jo. A věří. To, mně to připadá jako v tom vtipu, co vyprávěl v nějakém filmu, myslím, že ve filmu 7 statečných, Steve McQueen. Oni ty lidi, mi připadá chlap, který letí z mrakodrapu a ve 40. patře slyšejí, zatím je to dobrý. Ve 20. patře ještě to je dobrý. Jo, ano, tenhle ten vtip. Ten. Jo. Mně to tak připomíná, protože oni si říkají, zatím to ještě jde, když se máme ještě dobře. Ano, máme se dobře, ale doprčit se jak oni dlouho? Nepřemýšlej o ta situaci, mozaika, o budoucnosti. Nejdřív se udělali cvičné lékařské odvodní komise, aby se nacvičili lékaři, jak se mají dělat. 30 let, nebo 34 let se to nedělalo. Jo? To je zajímavé. Najednou se ohlásí administrativní cvičná mobilizace, nebo ne, odvody, ne mobilizace, odvody no. Určitých ročníků. No, a jak to bude pokračovat? No, že ty odvody těch ročníků opravdu přijdou. To je přesně tak, jako ty Židi
v Německu nevěřili, co se děje v koncentrácích, nevěřili, že jsou nějaký plynový pece, to by přece Němci neudělali, když tady žijeme celý život. A když ty pece viděli, tak už tam do nich směřovali. Tak bohužel prostě já stále přemýšlím, kdykoliv prostě se zamyslím nad tou situací tady, tak přemýšlím nad tím, kde se tolik blbců bere. No, nevím. Jo. Nevím, a navíc oni nás označují za dezoláty, ano. Proruský. No. Já vůbec nejsem proruský. No jasně. Mě třeba naši posluchači nadávají, že říkám Rusáci, no. Že neříkám Rusové, jo. Pro mě to jsou Rusáci. No. Jo, ale snažím se být spravedlivý. No to je ono, to je objektivní. To, proč začala válka na Ukrajině, že jo? To je. Tady 8 let zabíjeli děti z civilní 15 tisíc, skoro 15 tisíc lidí na Donbase a Luhansku. Ano. A co svět dělal? Nic, to bylo dobrý, to byli Rusové. To bylo v pořádku. To bylo v pořádku. Dodnes se nevyšetřilo těch 50 nebo kolik jich bylo upálených v Oděse. Při tom Majdanu. Láďo, já tady mám ještě další témata. Tak aspoň vemu ochrana evropských hodnot. Je to velmi zajímavá taky věc, tohleto, ano. Jak Černochová, tak dále, další všichni, jak háje evropské hodnoty. Naši politici hrozně rádi zdůrazňují potřebu ochranu a zachování evropských hodnot. Zvláště v tom vynikají Fiala, Rakušan, Černochová a ty třipí, aby odůvodnili svoje cenzurní kroky. Ale co to je, to nikdo z nich neřekne, ač to skloňují ve všech pádech. Co to je? Je to renesance? Je to křesťanství? Je to humanita? Je to společenská pohoda? Je to vzdělání? Je to smysluplná práce? Je to hroutící se společenský řád? Co z toho oni obhajují? Nebo to jsou jejich posty, jejich platy, jejich privilegia, kult dolaru či kult eura? Nebo jsou zatím dlouhé prsty korporátních organizací, bank, zbrojařů, parazitujících neziskovek a vševědoucího Deep Stateu a jejich slouhů v pětikolce? Dnes proto apeluji na upevnění bezpečnostních zájmů, ano, ta pětikolka, respektive ty představitele, na upevnění bezpečnostních zájmů republiky i Evropy. Nemá snad i Rusko své bezpečnostní zájmy? Jak jsem výše uvedl, naslavení těch palpostů, že jo? K tomu není co dodat, můžeme jen o tom přemýšlet. Takže to je o těch, nikdo neřekne, jaký jsou evropské hodnoty. To samý nikdo ti nevysvětlí pořádně, co to je dezinformace. No. Jo. Takže vážení přátelé, máme 20. hodinu, my si dáme s Karlem Jankem čtvrtodenní přestávku. Vy můžete psát už teď dotazy na Karla Janka na telefon 731 720 756. No a ve čtvrt na 9 budeme pokračovat a můžete volat i do vysílání a já doufám, že to bude všechno fungovat. A mám tady řadu dalších glos. Řada dalších glos, takže záleží na tom, jak četné budou dotazy. Tak, ano. Takže ve čtvrt na 9 opět naslyšenou. Tak vážení přátelé, máme po přestávce, skončili jsme přestávku trošku dřív, protože Karel Janko má ještě nějaké podrobnosti, aby to stačil říct a pak se dáme na vaše otázky, protože jich je tady dost. Takže Karle, co si to tak, chtěl ještě? Jak víte, tak glosuju prostě ty každodenní informace nebo přesejů z toho, co se tedy naskytne v té republice. Takže jsem si dovolil tady oglosovat ještě i další věci. Tak velmi mě zaujalo opětné zvolení pana Josefa Středuly šéfem ČMK OS. No, že jo? No, no.
Jistě jste sledovali nebo aspoň zaznamenali tu přestřelku o předsednictví Josefa Středuly na postu předsedy. Odvolán pro neplacení příspěvku a po dvou nebo měsících, nebo jak to bylo dlouho, opět zvolen. Ano. Kdo do toho nevidí, nic mu to neřekne. Ovšem pan Středula, protože to prostě ta přestřelka přešla, prostě on mirnik styrnic, no pro takovou blbost, tak se řeklo ve straně vždycky, no tak si to doplať a jedeme dál, ne? Tadyhle to došlo až k odvolání jeho. A to by člověk nesměl vědět ty další věci, které se kolem něho točí. Pan Středula je totiž členem, nebo aspoň absolventem Aspen Institutu. Aspen Institut je totiž odnož Open Fund Society, Fund, jo, to, který založil Soros a který školí současné svazáky té správné ideologii. A pak ti nejlepší absolventi jedou ještě do USA na školení. To jsou fakta. Jak se jmenuje ten, co absolvoval teď mi to vypadlo. Nevím, který je váš to myslí. No, co byl na školení v té Americe? No, Farský. Farský. Teď jsem odfil, jsem si to nemohl vzpomenout. A proto se musím ptát. Není to... A teďka je známá další věc ještě k tomu Aspen Society Fund. To jsou prodloužené ruce, musím se zeptat, nejsou to náhodou prodloužené ruce CIA? Jsou. No to já se ptám, prosím. Ne. Já se ptám. Jezdí, když jedou na to školení do Spojených států, tak mají povinnou návštěvu Langley. A Langley, jak víme, je no jistě, CIA. Že jo. Takže to je to, čili v podstatě tam někdo zapracoval. Zaprvé si myslím, že to byla jako ten první moment toho vyloučení, že už toho měli dost. Ano. Protože v podstatě, podívejte, co on kolem, jako ten už dávno měl vyhlásit generální stávku. Tu generální stávku to držel pod pokličkou, šolichal to s vládou, jak se dalo. No tak někdo toho měl dost a prostě... Ale dlouhý prsty zapracovali. Ano. Takže si to porovnejte, tak proč pan Středula tu vládní politiku tak šolichá? Pryč s touto vládou, tam měli již dávno být v pekle. Vyzývám proto kteroukoliv právní kancelář nebo právníky, nechci teďka jmenovat, mám na mysli dvě, aby vypracovali obžalobu na členy Fialové pakáže za vlastizradu. Rád bych viděl tu vládní sebranku na Pankráci. To já taky, ale tak. Vzhledem k tomu, z vlastní zkušenosti, jak fungují naše soudy, tak by se z toho zase vůbec nic nedělo. No. Protože jenom taková ta... Dneska mi přišlo, že mám na poště doporučený dopis od soudu. To znamená, že nám přišlo už usnesení, my jsme dostali usnesení ke Svobodnému rádiu, kde nám ten odvolání zamítli a dali nám správní poplatek 10 tisíc nebo 20 tisíc. A teďka to už je na nás na tři, tedy na mě, na Josefa Skálu a na Jiřího Václavíka. Takže zítra se dovím, že mi to zamítli a jsem zvědavý, kolik budu muset zaplatit. A právě, já jsem se bavil, Karle, ještě velice krátce o tom, protože Pepi Tkálu se chce odvolávat až do Strasburku a já jsem se bavil s Ivanem Davidem a on říkal, že byl několikrát jako přítomen tomu jednání strasburskému toho soudu pro lidská práva. A on říkal, nemá smysl se odvolávat k ústavnímu soudu, protože to je jedna pakáž s těma letěma vládou, ty vám to zamítnou, ale on to zamítne i ten Štrasburg. Protože pokud by vám to nezamítnul, tak by se musel dát zapravdu tomu, že to Rusko není válečný zločinec. A to tam nikdo neudělá. Takže mi Ivan David radil, že to je jenom vyhazování peněz. Za právníky, za poplatky.
Takže já jsem skoro 100% rozhodnutý, že se už odvolávat nebudu. To nemá smysl. No nic, já prostě zatím se zase odvolávám na takhle mi to utíká, práv a svobod. Listinu, ano. Ta byla porušena už v našem případě. Tak, no. A nejenom to byla porušená ústava, protože jsme neměli právo máme právo podle naší ústavy na spravedlivý proces. Ano. A jestliže nám tam nepovolil ani jeden soud, jeden jediný důkaz podporující naše teze, tak jasně. To nej... Hele. Tak já budu pokračovat ještě. Jo. Tady do sotazu, aby jsme to pohostili. Tak já si ještě vezmu jednoho pana ministra do toho. Tak dne 25.3. tohoto roku na ČT24 kritizoval ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák vývoj a volby prezidenta na Slovensku jako nebezpečné. Ano, pokud by se prezidentem měl stát pan Pellegrini. Celé politické vedení země, jak říkal on, ano, by pak bylo jednotné, tedy národovecké, a to prý pro demokracii není dobré. Jo? Ano, pochopitelně, že fandil probruselskému Šíbrovi Korčokovi. Tak mě ale i hned napadlo, jak je to u nás. Není mu ta jednota pětikolky, tomu nevadí náhodou, jo? Prezident, vláda, parlament, senát, všechno v jedné lajně a v jednom pytli. Ústavní soud. Jasně. Nejvíce všechno po skoci Bruselu a Washingtonu. Tak, protože jste uposlechli, vážení posluchači, takže já tady beru první dotaz. Dobrý večer do studia. Dvě otázky pro hosta. Jak dlouho vydrží dolar jako světové platidlo? BRICSu je nyní 11 zemí. Jak vidí jeho rozvoj v rozšíření počtu zemí v následujícím období? Děkuji za odpovědi a pořad. Oldřich Bureš. No, dobrá otázka, pochopitelně, ale je to ve hvězdách. Oni budou tisknout ty dolary, dokud to půjde. Prostě dokud to nezbankrotuje někde, nebo nějaká krize nepřijde, taková jako v 29. roce, tak ho budou držet. To prostě, to je... Já jsem viděl, nebo byl ilustrativně ukázaný dolarovky vystavěné, já nevím, na ploše Central Parku do výšky 100 metrů, 200 metrů, já nevím kolik, jo, kde to 33 biliard dolarů je dluh a jedou dál. Jo. Takže budou se snažit držet prostě, a nebo naftodolar, petrodolar se zhroutí nějakým způsobem a pak se zhroutí celá ekonomika jim. Tomu ještě něco. A jak vidíš rozvoj BRICSu, protože dneska už je tam 11 států, ano, a dalších asi 50 se tam hlásí. Ano. A já jsem si přečetl, na amerických oficiálních novinách, bylo to v Washington Post, kde psali jako hrozbu, že pokud by přijali do BRICSu všechny žadatelé, tak by to bylo 74% světové populace by bylo ve státech podporujících BRICS. No pochopitelně, to se jim vůbec nelíbí, to Americe, protože no, samozřejmě, protože v tom momentě prostě ten dolar jde zu grund. Prostě. Proto se obávám, že ta válka na té Ukrajině, ono to má souvislost, bude dlouhá. Protože to není válka mezi Ruskem a Ukrajinou. Ne. To je válka o bytí a nebytí Ruska a Spojených států. Ano, já... Jestliže prohráli by Ukrajinci, tedy Spojené státy, Anglosasové a Evropská unie, tak by mohl nastat kolaps Spojených států. Když by prohrálo Rusko, přestane existovat Rusko. A to on moc dobře ten... Ale jedna i druhá strana vědí. Ale já jdu ještě vejš, to je otázka existence společenského řádu. A je to ano, existence společenského řádu, no. Přesně tak. Takže jo, já to nevím. Takže tady jde Americe o to, jak jsem říkal, nejenom o jejich dolar, ale o společenský řád, ale o to v podstatě agendy, agenda
2030. Jak to ukormidlovat? Navíc jsem se ještě dočetl, že už 4 státy ze Spojených států, například Texas, uvažují o vystoupení. A nejvíc jsou k tomu naklonění by jižní státy, to znamená vzadový občanské ano, státy ano, konfederace. Ale tohle, který se tam dostali naposledy, no. Že jo? To bylo neštěstí, tohleto, ta válka. Jdeme dál. Jihu proti severu. Dobrý večer ve spolech. Skvělý a pragmatický souhrn naší vyspělé demokratické společnosti. Teď mě, pánové, řekněte, v čem jsou za těch 34 let tíhle šašti lepší než komunisti. Je to hnus. Zdraví Jiří Langmajer. No, pane Jiří, já vám gratuluju, ale ještě, aby vás bylo víc takových. Jo, to prostě konstatujeme to, že a dostal jsem včera předevčírem takový krásný dopis, kde se popisuje ta laxnost těch lidí, kteří nic nečtou, kteří nic nesledují z toho vývoje, neznají tu historii, ve které by porovnávali. No to je krásná prostě ta historie. Takže oni jsou v zajetí mainstreamu a keců naší vlády akorát. No. A pak podle toho vypadají volby. Já bych neřekl, že jsou lepší, já bych, že jsou horší, protože zase, ty máš rád čísla. V roce 90 byl dluh České republiky nižší než naše pohledávky. Ano, o 2 miliardy dolarů. O 2 miliardy dolarů. Ano, 5:7 to bylo. Ano, to znamená, že my jsme měli saldo plusový, ano. Jo? Dneska máme, když se veme i zadlužení rodin, tak už máme přes 4,5 bilionu dluhu. Včetně zadlužení rodin. 2,2 bilionu ano, je státní ano, a zbytek ano. dělají lidi. Nebo oni už jsou 3. No, teďka už jsou, no. No, už jsou 3, takže to bude ještě víc. Další věc. Vážení, já jsem proti komunistům bojoval, vyhodili mě z práce, skončil jsem u volantu a byl jsem strašně rád, že jsem měl nějakou práci, že mi nezavřel jako příživníka. Ale všechno nám patřilo. Za co se vybudovalo za těch pítomých hlavně komunistů? Hlavně ty byty. Jo, 100 000 bytů ročně, ano, se dělalo. 100 000 bytů ročně. Ano. 100 000 bytů ročně. A podívejte se... A už jsem to tady, uváděl jsem to za... A ještě v roce 2000 se stavělo, po roce 2000 se stavělo za 15 000 korun čtvereční metr bytu. No. Dneska 100 tisíc. No to je hrozný tohleto. A bude to ještě víc, protože potřebují zničit to. Takže... co se vybudovalo za těch 34 let? Tam za těch 40... Sklady, let, kanceláře. Ano, ano. Zemědělská půda se totálně zničila. Jo. No, hele, není to. Hele, máme telefon, vezmeme si sluchátka, abychom ho slyšeli. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Michal u telefonu, zdravím vás tam oba i posluchače. Jen bych si dovolil takovou poznámku k tomu, k té první polovině a děkuji panu Jankovi, že už se nezdržuje s nějakým okecáváním, že jde rovnou na dřeň a prostě přímo. Kapitalismus vždycky musí skončit zákonně sebe válce nebo v nějakém podobném pruséru, protože jeho základním principem je potlačování konkurence. Takže všechno zákonně se skončí ve velkých korporacích, no a ty už nemají koho potlačovat, takže pruser je založený, plus fiat money, že jo? Jo. Jasná věc. Ano, krásně je to. Ale co ještě... Čili válčej korporace mezi sebou. No, bych doplnil, co tam bylo o té Ukrajině. Ono je to ještě geniálnější, než tak, jak jste se o tom tam vyjadřovali. Ono se ani nepočítá, podle mého názoru, s tím, že Ukrajina nějaké dluhy bude platit, protože nepočítá. Tam je jasné, že nemá z těho. Ale zaplatíme jemu blbečci, kteří je podporujeme. Je to už podepsaný. Ano, přesně tak, my jsme podepsali, máte pravdu, my jsme podepsali garanci ano, toho jasně. dluhu, to znamená, Ukrajina nic platit nebude, protože je Zelenský vysmátej. No. My to budeme platit, ano.
Je to výborně provázaný, protože k tomu bude potřeba získat nějaké prostředky. Poslední, které tady jsou naše důchodové fondy a soukromý majetek. No a ještě by se dalo zprivatizovat zdravotnictví. To si tupé ojroovce v této kolonii vůbec neuvědomují. Mě už ani nebaví jim to říkat, už jsem s tím skončil, je to zbytečné. Je to zbytečné, ano. Tolik blbců, co vidím okolo sebe za poslední roky. Jo, vřele souhlasím. Vřele souhlasím. Představte si, že oni si ani neuvědomují, ty lidi, no, že teďka se do roku 2050 musí mít každý dům v Evropské unii mít ten štítek o tom zateplení a všechno. To se nedá, to se nedá udělat. A je to jenom snaha o zničení soukromého majetku. Protože ti lidi, kteří to neudělají, dostanou takovou pokutu, že jim to exekutor sebere, jo, a to je naplnění slov Karla Švába, že jenom člověk, který nemá vůbec nic, je absolutně svobodný. A tohle to přesně, prosím, říkali římští otrokáři těm otrokům, když je ti zajatce dávali do otroství. Budete svobodní. Na tom je krásně vidět právě ta provázanost, protože to je jeden z těch způsobů, kterým se k těm majetkům dostanou. Ano. Ano. Ještě nám řeknou, buďte rádi, že jste dopadli takhle, že jenom budete bydlet do nějakého lágru, protože mohli jste to taky všechno ještě zaplatit a vlastně ještě i teď máte dluhy. A český hloupý člověk, který jako jeden ze zdrojů toho je, že pro českou tupou ojroovci se staly peníze a konzum bohem. Tak bychom se nedostali tam, kde jsme. Ano, je to tak. Takže tady je krásně vidět ta provázanost pro lidi, kteří pořád nevěří tomu centrálnímu řízení, jo, z těch nejvyšších míst, kdy vlastně dluhy Ukrajiny zaplatíme my, to už je nachystaný. Ukrajina už patří BlackRocku, asi 50%, zbytek patří Číně, možná Rusku, možná bůh komu. A my jim zaplatíme tu takzvanou obnovu. Ano, už to podepsal, už to náš premiér Fiala podepsal, že Česká republika bude 50 miliard obnovovat Doněck. A 50 miliard eur dostanou. Další sranda, když jste vlastně načal ty baráky, což jsem měl přímo na jazyku, jenom jste mě trochu předběh, jako jeden z důkazů té provázanosti, tak to zateplení baráku a ta bezemisnost ani nejde fyzicky vůbec udělat, protože Evropa ani nemá tolik materiálu, aby vůbec to šlo udělat, jo, v té době. No právě, je to jenom způsob, jak lidi připravit baráky. Tak a manipulace. Hele, máme tady hodně dotazů, musíme skončit, aby se dostalo i na další, ano. Tak, díky moc. Vřele s váma se uhlasím. Naschle. Tak. Jdeme dál na další dotaz, protože jich je tady dost. Vážení přátelé, alternativě tady hlásí Mejdan na Slovensku a Maďarsku. Někdo se zase snaží. Zase já byla velice překvapená, když jsem slyšela, jak se pan Harabin vyjádřil po prvním kole voleb, nikoho nepodpořil, jako jsme to udělali my. Ví u vás někdo, co se děje v Turecku? Zase se někdo snaží odstranit Erdogana. Tak přátelé, jestli se to podaří, tak se budeme divit. On tam totiž zadržuje asi 4 miliony muslimských utečenců. Víte, tady řekl jeden východní Němec. Lidstvo žije tisíciletí, tak nechápu, že jsem se zrovna já musel narodit do doby, kdy je na světě nejvíc pitomců. Hezký večer, užívejte si to ještě, Milena. Tak Erdogan, ten je osina v zadku americkým korporacím, protože on si dělá vlastní politiku. Evropská unie mu platí veliký odstupný za to, že tam drží ty 3-4 miliony těch utečenců a on už vyhrožoval, když se mu to jeden čas Lejnová nechtěla posílat, že je teda vypustí všechny najednou, což by byl konec Evropy. Takže ten Erdogan má sen udělat velkou osmanskou říši a to se zase nehodí Američanům. No a tak se už po druhé nebo po třetí snaží ho odstavit od moci. Jo, takže to je asi to. Myslíš, Karle, chceš tomu něco? K tomu nelze nic dodat. To je další snaha o převrat tam. Tak a jinak o tom Harabinovi. Já jsem s panem Harabinem mluvil. Budu tady ve čtvrtek, ne pana Harabina, ten neměl čas, ale budu tady mít Petra Marčeka. U toho Harabina to bylo tak,
že on vyjádřil předseda jeho volebního štábu a neměl na to právo. Proto se od toho pan Harabín distancoval, od té podpory Pellegriniho, a vyhodil ho v podstatě, protože porušil nějaký vnitřní předpisy. Dneska, teď před přestávce mi přišlo WhatsAppem od pana Petra Marčeka, že Harabín potvrdil podporu Pellegriniho, stejně jako pan Marček tam je na nějaké veřejné akci podporuje pana Pellegriniho. Budeme se o tom bavit ve čtvrtek s panem Marčekem. Kéž by to dopadlo. No. Kéž by to dopadlo. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapala a pane Janko. Zdraví vás Eva z Moravy. Jen chci potvrdit vaše slova, protože já jsem Husákovo dítě narozené v roce 75 a v roce 89 jsem měla 14 let. Jsem z Prostějova a krátce před rokem 89 nás škola vzala na exkurzi do nového cukrovaru. Po vstupu do EU cukrovar koupili Francouzi a zavřeli ho. Prý ho i zbourali. Smutné. Děkuji vám za pořad a přeji pěkný večer, Eva. Jenom potvrzení to, co jsem říkal. Ano. Vím to velmi dobře tenkrát, protože to jsem masíroval až na zemědělským... Ministerstvu zemědělství. Ano. Podle to, proč to bouraj. Já jsem to viděl, jestli se jedná o ty hustopeče, tak tam jsem viděl fotky, jak tam byla krásná nová stavba. To byl Horšovský Týn. Horšovský Týn, ne hustopeče, Horšovský Týn, pardon. Horšovský Týn, ano, nová stavba. Nová úplně. Stavba ano. Nádherná. Koupili to Francouzi a pak tam byly vidět série fotek, jak to bouraj. Nakonec tam končilo, že tam je kulatá plocha trávy. Jo. Takže samozřejmě celý 89. rok byl o tom východní zblok zničit, vyrabovat a rozkrást. Znova říkám. Nadělat otroky. Nadělat z nás otroky. V roce 90 jsme měli aktivní saldo zahraničních financí. Dneska jsme zadluženi až po uši. Tak ať mi ty sluníčkáři říkají, že tohle to je lepší, není. Pro stát, pro lidi to není lepší. A navíc, Karle, nemáš náhodou statistiky o tom, jak se změnil poměr kupní síly důchodů za komunistů a teď? Tak to, obávám se, tohle to ne. Ta kupní síla. To totiž není srovnatelný ani dostatečně tohleto, protože jestli řada věcí byla sanovaná jako prodejny třeba, že jo, výstavba prodejen, různé sociální služby, dotovaná, tak v podstatě ta část je, dneska si to platíme sami, tohleto. Takže to jsou, ta čísla by byla problematická, jako... Já se vedu podle toho, že jsem četl, a já to znám z praxe, já jsem měl hodně známých kamarádů mých rodičů a já jsem tam se s nimi kamarádil taky v podstatě, to byli důchodci a já si nepamatuju, že by mrzli v zimě a nemohli si zatopit, protože by neměli peníze na otop. Jo? Nepamatuju. Všichni ti důchodcové rádi teplo tam měli teplo. To je ta dneska pravicová politika. Já jsem byl u jedné známé, je to taky důchodkyně, a my jsme tam seděli, já tam seděl v zimní bundě a po asi hodině a půl jsem utekl, že si jdu zakouřit, protože jsem do auta, natočil jsem auto a ohřál jsem se utopení u auta. Tady jsme, to je ten rozdíl. Tady jsme u další otázky, prostě já jsem ekonom, měl bych jako být pravicový. Ovšem, bez sociálního aspektu této pravicové politiky prostě se nepohneme. To nelze. Je to tak. Takže děkujeme paní Evě z Moravy. Jinak opět v sobotu se jdu podívat na Moravu do Hronína. Ano. Musím jít zkontrolovat ženu. Jo. Tak dobrý den. Dneska je, jo. Četl jsem, že na Slovensku ještě nebylo přijetí do NATO ratifikováno a už Československo na Jugoslávii letala NATO letadla. Stejně tak u nás se čekalo jen na podpis. Bylo by dobré a slušné upozornit, že se Miloš Zeman Srbsku omluvil. Píše Pepa. Víme to o tom, Pípa. Ano.
z Ostravy. A ještě dodám, budeme se v budoucnu omlouvat i Rusku? Já si myslím, že jako ano. Co je dezinformace? V Xaver TV řekl samou větu slavný Zdechovský. Řekl, že dezinformace je opak informace. Tohle by neřekl ani největší idiot. Jo, takže díky, díky moc. Tak víme, kdo je pan Zdechovský, že jo? A za prvé a za druhé, vážení, spousta našich posluchačů, ale i dalších lidí, kteří jsou, já tomu říkám prozření, tak se domnívají, že Xaver je vlastenec. Není. Xaver to má jako výdělečný podnik. Nic víc. Posledně se pustil s tak sprostým způsobem do Zuzany Majerové, že a tím pádem do SPD před volbama do Evropského parlamentu, kde Zuzana Majerová z Trikolory kandiduje na druhém místě, že, a víte za co? Že se dovolila záznam jejího pořadu dát na svůj Facebook. Tam totiž ona je taky autorkou toho pořadu, ona je vystupující. A on jí sepsul jak malýho psa. Jo? Že se si to dovolala jeho pořad tam dát. Takže nevěřte, že Xaver je nějaký velký vlastenec. Vůbec ne. Tomu jde jenom a pouze o prachy. Já mu nevěřím, tomu člověku. Hmm. Máme další telefonát? Tak dá. Stížte si rádio, prosím, dobrý večer. Haló. Haló. No, slyšíme se? No, teď už trochu, jo. Já vás rád slyším, ale chci vás trošku opravit. Rochův Týnec, cukrovár Polsko, Československo. Rochův Týnec, ano, ano, Rochův Týnec, odtamtud jste mi poslal ten cukr. Já vás špatně slyším, je to na Chruděmsku. A jinak Xaver je v televizní radě, ne? No tak si snad můžou lidi udělat úsudek, pokud u toho budou myslet, ne? Přesně no. Tak, ano, ano. Tak, a... No, to je jedna věc. A další věc vám chci ještě říct, napomádovaný pan Středula, za něj odboráře nemají náhradu, ale divím se těm obyčejným odborářům, že ještě platí příspěvky a jsou v těch odborech. Které jsou naprosto na nic. V věku, tak bych okamžitě vystupoval, už volně, když předal ty svý hlasy, teda soudružce Nerudové, že jo? Takže ano, jako, ano, no, ano. Nejenom no. To, pánové, předseda odboru by přece nikdy neměl kandidovat na prezidenta. Já vás špatně slyším, on je to nějaký přebuzený. Já vás slyším dobře. No, já taky, ano. No, takže... Díky za informaci a nebudeme toto prodahovat. Ale já bych ještě zdůraznil tady skutečně jedno. Jakmile... Haló? Špatně vás slyším, je to strašně přebuzený nějaký, nevím. No my to máme dobře tady. Prosím vás a pro všechny posluchače, nikoliv jenom pro vás. Já bych skutečně... Skutečně bych... Tak nás poslouchejte v rádiu. Skutečně bych... Jasný, mějte se pěkně a naschle. Apeloval na to, aby se lidi, jakmile prostě dostanou ty kandidátky, podívali na seznam lidí v Aspen Institutu. Pro mě je to potom naprosto jasné. Je to tak. Je to tak, protože ti lidé z toho Aspen Institutu nikdy nepůjdou proti svým chlebodárcům. Oni je totiž do těch funkcí ustanovili. Tak. A jsou proškolený a zaplacený. Nehledě na to, že ten Aspen Institut obsahuje i ty ajťáky, kteří potom mají ty programy, instalujou a manipuluje se zase. Mm. Jo, tady je to úplně jasné. Ve všech předvolebních průzkumech měl Pellegrini na Slovensku ohromný náskok. V prvním kole vyhrál Korčok. No, a že prý to způsobili ty hlasy ze Spojených států. Jo. Tak to tam bylo 2 miliony. No, proto chtějí ty korespondenční volby. Jedna pakáž. Takže vezmu další telefon. Dobrý večer, slyšíme se dobře? Slyšíme se, dobrý večer, tady dobrý je Bohdan ze Saska, zdravím. Skvělého pana Janka a chtěl bych se upozornit na jednu důležitou věc, že tady se ještě důležitější než ty cukrovary je rozkradání českých zdravotnických zařízení.
vlastně ty špitaly a zdravotnické zařízení, které vlastně naši rodiče a dědové postavili v spoustu v rámci akci Z. Ano, ano. Tak to připadá. Máte pravdu a tohle to je další, další bod programu jejich. Zločin. V plánu, ano. Privatizovat celé zdravotnictví. Ano, to je teďka jejich záměr a je vlastně za hubičku jim to vlastně, co naši dědové a tato vybudovali a na tom nekřesťanské bohatnou a oškubávají vlastně a kastují vlastně lidi, aby měli jenom na zdravotní péči jenom ti bohatí a normální člověk na to nebude mít. To víte, tak točí se tam perfektní pořád, jo. Ty, a jak se říká, teďka vás trošku špatně slyším, ale jinak děkuji za pořád, zdravím všechny posluchače a co vám daří a jste skvělí a těším se na vaši porady s panem Jankem, jako vždycky vyživne. Díky. Tak víte se krásně. Taky, naschle. Točí se tam 400 až 500 miliard korun, tak bodeď by potom někdo nešách. Tam totiž, já se si jenom zeptám, víš, který národ z vyspělých států samozřejmě má nejhorší zuby na světě? Ne, to... Američani. Jo, jasně, protože všechno protože si musí protože to tam platit. Je tak drahý, ano. Že na to nemají. Ano. Tam, když se dělají ty nějaký ty masový filmy a tak, tak si vybírají vytipovaný lidi. A když tam uvidíte záběry normální z ulice nějaký, na videu, někde na tom Facebooku nebo na YouTube, tak ty lidi mají ty zuby hrozný. Oni na to prostě nemají. Ano. Bohužel, jo. Prostě je to hrozný tohle. Včera jsem, Karle, četl, že tam jeden člověk, střední podnikatel, střední vrstva, který se žil celkem dobře, děti na soukromých školách, měl vlastní dům, tak dostal rakovinu, oni ho léčili, dokud mu zjistili peníze za prodej vlastního domu a když mu ty peníze došly, ho nechali. Hmm. A tohle to chtějí udělat u nás. Přesně tak, jak si říkal. Ale já už jsem právě o tom zaslechl, o té privatizaci toho zdravotnictví v rozhlase, včera, předevčírem. Glosa prostě. Ano. Jo? Ano. A začíná to těma soukromýma ordinacema, že? A bude to pokračovat do vyšších pater toho zdravotnictví. No, oni už zase říkají, tak zase jsem četl, že lidi zneužívají třeba pohotovosti, aby nemuseli čekat u doktora, že chodí na pohotovosti, takže by se to mělo spoplatnit mnohem víc, jo. Zkrátka, dělá se to všechno, tahle ta vláda dělá všechno proti lidem. Ti. Souhlasící si to naprosto neuvědomují. Ani nemůžu říct, co si teďka, co mám na jazyku. Já vím. Nejde 50. hodině, víš. No, ale ne, Karle, ještě jednu věc o tom zdravotnictví. Pamatuju na dobu, kdy chtěli zrušit Brandejskou nemocnici a udělat z toho LDNku. Tenkrát tam přišel soukromý investor, zachránil, já jsem mu s tím pomáhal, teda, jo. Protože oni potřebovali zaručení záruku hejtmana. Tenkrát byl hejtmanem rád, já jsem za ním... Ne. Tenkrát, když se to zašantročilo, tak to byl Bendl. Když se to zašantročilo, ano. Tak to byl Bendl s Truchořem. Ano. Ale když byl hejtmanem rád, tak tam přišel Štikovský, nebo jak on se jmenoval, mi jenom vypadlo, a byl tam ředitel Kadlec, ten se na mě jako na novináře obrátil, a já jsem se Standou Hůlem, to byl poslanec, byli za rátem. A dostali potvrzení o to, že Český kraj je, jakoby podporuje, aby ta nemocnice fungovala tak, jak fungovala. Jo? Jenomže potom ten umřel, ten majitel, jestli je živý ten Karles, nevím, už to řada let, a zabendla se to a za Tluchoře se to začalo zašantročovat. To bylo naprosto úmyslně. Úmyslně, ano. Tam bylo pikantnost, že za 7 milionů to koupili a za 28 milionů prodali jenom ty pozemky. Jenom ty, přesně tak, ano. Přesně tak. Jo. A potom se nemůžeme dívat, prsty velký, dlouhý, že si Tluchoř postavil honosnou vilu v Kersku, kousek od hájovny Hrabala. Tak podíváme se na další dotaz. Hezký večer, pánové. Průměrné IQ je 100. A to člověk s IQ 0,0 není žádný lumen, takže je jednoduché vysvětlení, kde se bere tolik hloupých lidí. Bohužel se lidé s nízkým IQ dostávají čím dál častěji do vedení státu
A pokud se nízké IQ spojí s nízkým EQ, tak je EU neštěstí hotové. Souhlasíte? Děkuji za zajímavý pořad. Jana z Pardubic. Ano. A já vůbec pochybuju, že tento národ má v průměru těch 100. Já jsem četl, Karle, statistiku, dělala to nějaká americká univerzita, mám dojem, že to byla univerzita v Yale, která se dlouhodobě zabývá inteligencí lidstva, jo, různých národů. Víš, proč Yale? Cože? Víš, proč Yale? Univerzita v Yale? Nevím. No to je vrcholná univerzita pro dodávku, aby se dalo říct, prezidentů amerických. Jo? No jasně. No vidíš, to jsem nevěděl. School and Bowls. Ano, School and Bowls, ano, to znám. No ale tedy ty dělali dlouhodobý průzkum, jak inteligence lidí na světě, jak se pohybuje. A já přece nadpis zněl, jestli jsem to dobře přeložil, nadpis zněl. Otcové jsou v současné době po generace chytřejší než synové, matky než dcery. A byl tam graf, že nejvyšší inteligenci svět dosáhl v 60. roce. Protože to poválečné hrůzy byly pryč, že jo, za 15 let a dosáhl nejvíc. Ale potom přišli ty pokles, ten graf šel dolů a dneska jsme na úrovni inteligence světa, je na úrovni 30. let. Takže lidstvo blbne a je to vědecky podložený univerzitou Yale. No já, tady se není vůbec o čem, bavili jsme se o přestávce, já to nebudu interpretovat, prostě blbne celý národ a celý svět. No ale další věc, oni si berou, to je moje otázka jaká na tebe, ale velmi důležitá. Evropská unie bere úroveň inteligence státu podle počtu vysokoškolských vzdělaných lidí. Ale jakou mají hodnotu současní vysokoškoláci na trhu práce? Hlavně humanitárních nebo humanitních oborů. Tohle přijde z míst, celý by míst, ale ne, že to někdo, to prostě skolabuje. Jako systém, protože to dále není možný udržet. A to je ta agenda 2030. Ano, přesně prostě. Tak. Takový mu telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapele. Zdravím skvělého hosta, pana Karla Janka. Janko, no, díky, dobrý díky. Večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já chci poděkovat za skvělý zase popovídání, skvělý pořád. A já si myslím osobně, že ta debilizace toho národa proběhla zároveň s tou covidovou dobou. Jo, a je těch 60%, bohužel přiznejme si to, že je jich hodně takhle podlehli té dezinformaci a všechno souvisí se vším. No, teď bude ta digitalizace, zároveň debilizace, ještě větší, že jo, a všechno rozkradný, je to šílený. A já mám po tatínkovi, mám noviny, Svobodné slovo, tenkrát vždycky vydával. Ano, naše. Naše strana, mám, ano. Ano, a mám tam Svobodné slovo a mám tam opravdu jenom část té privatizace těch fabrik různých, jo. A to bych tady mohl jmenovat třeba půl hodiny. V tomhle rozhovoru, jo. Kolik jich bylo, strašný množství, jako neskutečný. A teď, když si to člověk přebírá do dnešní situace, tak opravdu mu je ouvej. Jenom ouvej. Tak jo, Pepo. A děkuju za skvělý pořád a dobrou noc. Tak díky. Pozdravuju posluchače, posluchače Svobodného rádia, kteří jsou s námi a poslouchají. Dobrou noc. Dobrou noc. Láďo, já mám ještě několik tady... Povídej. Několik těch glos mojich, ale jednu takovou, jednu osobní moji doušku k tomuhle tomu, ano. K pořadu i k politice, i k životu. Přátelé, neumíte si představit,
jak je dějepis krásný a poučný. Já úplně odbočuju od politiky. Jo? Dávat si do souvislosti události 100 let staré s těmi současnými, to je nezměrná radost, prostě, když vám vyplave na povrch podstata toho vývoje a děje. Proto se tak často přepisují učebnice dějepisu jako nepohodlné. Snad nejvíce ze všech učebnic prostě na školách, ano. A že z těch událostí k přepsání je jen za posledních 30, respektive 100 let, říká se neurekom, ano. Jak se kdysi takhle říkalo. No já hrabu se prostě v těch statistikách a hrabu se v těch dějinách, ale kdyby polovinu jenom z toho lidi věděli a uměli to interpretovat, tak nebudeme v tomhletom srabu, ve kterém jsme. Je to pravda, právě proto na ty dějiny se zaměřili ti inženýři lidských duší, no. Aby ty dějiny překroutili. Jo, teď se podívej, proč myslíš, že teď tolika žvou, že by chtěli sebrat volební právo seniorům, no. Že by chtěli totálně zlikvidovat seniory, ano. Nejlépe, aby všichni požádali seniori na 60 let, jo. O eutanázii. Která to tapí? Pekarová. Pekarová, jasně. Jo, a ona o tom mluvila i Richtrová, taky to je, no, to je druhá. Ano, Richtrová, jasně. Jo, ale já ti řeknu, oni nepotřebují právě ty, protože my historické znalosti. Máme znalosti, které ty mladí už nemají. No. My jsme pamětníci a je to evidentní i podle statistik. Já vím, před, já nevím, 15, 16 lety, já nevím, kdy si nepamatuju ty čísla, ty na rozdíl od tebe si nepamatuju čísla, tak byla anketa nebo byla průzkum vystoupení z Evropské unie za Sobotky. Sobotka si to nechal udělat tajně, nezveřejňovalo se to a mluvili na tom na ty jejich schůzi sozemácký a byl tam Standa Humlu. A on říká, že Sobotka byl totálně zdrcený, protože bylo 82% v tohle těch necinknutých průzkumech. 82% lidí pro vystoupení z Evropské unie. Dneska to spadlo pod 50%, asi na 47. 47, ano, já mám, jo, to číslo tady. Jo, mám, 47, mám ho tady, já vím, ano. Ale roste, ale zase. Proč? Protože ti staří, kteří tam hlasovali, no. Tak vymřeli. No. Vymřeli, ano, protože ano, ti pamětníci, my jsme byli proti. Vymíráme. My, kdo jsme proti, tak vymíráme. Ty mladí, já se ptám mladý kluku, jsi se zbláznil, mi říkají. No. By jsme nemohli jezdit na dovolení. Jasně. Ale to, až je potom pošlou na dovolenou někam tamhle na linii fronty, to se budou divit. Takže... Takže, Láďo, máme za 3 minutky, tak já mám tady tu svoji obvyklou ještě doušku na závěr, kterou používám pokaždé a kterou používám kdykoliv jsem někde u mikrofonu. Je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie. Ta je postavena na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce svých historických možností a škodí. Let lives Czechsy. Takže tímto vždycky já končím. Ale protože máme ještě dvě minutky, tak se tě zeptám na jednu otázku. Ty jsi tady hovořil o straně Česká národní socialistická strana. No, národně sociální teďka. Nebo národně opět sociální. Zase. Opět sloučili jsme se do jedné strany, jo. Ano. Když jsi byl předseda tam, no, týdě, tak jste sloučili, jsi místo předseda. Budete do parlamentních voleb, anebo podpoříte nějakou stranu? No, teďka do těch evropských parlamentních jsme udělali trojspolek, čtyřspolek možná, s Kateřinou Konečnou a je tam ještě ten právník ze zdravotnictví, ne, a doktorka Dernerová. Takže 3-4 subjekty takové, to, které jsme se dali dohromady. Ale ten právník, co byl dřív u Reichla, tak to se jmenuje, no, Tomáš Nielsen. Ne, jiný. Jiný ještě. Teď mi to uteklo a je to
je to... Vy jste tam v tom společně, nebo jak se to jmenuje? Ano, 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 v tomhle tom. Tak jsou poslední, co jsem četl, dneska jsem četl statistiky, tak tohleto uskupení má 3,6%. To znamená, že by se tam nedostal nikdo. A já jsem přesvědčený, Karle, že to bude další tříštění sil. Protože seberou spoustu hlasů v skutečné opozici, která má šanci se tam dostat. To je SPD, no. To je SPD. No, tak. A to je taky v jediný frakci, která je tady za evropský lidi. A já jsem přesvědčený, že všechny tyto spolky a tyto uskupení v těch volbách jsou velmi nebezpečné a dopadne to přesně tak, jako ve volbách v 21. roce. Hmm. Protože seberou spoustu hlasů, které by jinak dostalo SPD. To je, a není to dobře, protože já jsem přesvědčený, že se tam to společně... To stačilo. Stačilo, takže se to tam nedostane. No, tak... Navíc jsou tady jednotlivci všelijaký, kteří takhle, se tam... Takhle, protože ta kandidátka SPD byla uzavřená už, tak jsme chtěli něco někam prostě něco podpořit, jo. Já vím, ale to je... No, já tomu rozumím. V podstatě to je medvědí služba, no. Takže jenom takhle, je to můj názor, jo. No, já vím, to, no. Ale viděli jsme v těch parlamentních volbách v roce 2021, že spadlo 1 170 000 hlasů pod stůl a dostala to pětikolka a Babiš, ty mandáty. Jo. Jo, přerozdělili se. Přerozdělili, že jo. No, a bojím se, že to bude teďka taky, protože tam ta 5% hranice je taky. Je, no. Tak takže, uvidíme, no. Vážení přátelé, dnešní pořad je u konce s Karlem Jankem. Byl vždycky to uteče jako na Karle. No, takže mám se... řadu dalších glosů prostě takže, ještě. Takže ty toho máš vždycky hodně. Jo. Zase se někdy domluvíme a uděláme zase nějaký téma. A zítra tady bude po velmi dlouhé době Michal Semín a budeme se bavit o tom, jak se tady, teď jsme se bavili o tom, jak se záměrně likviduje ekonomika a my se s Michalem Semínem budeme bavit o tom, jak se tady záměrně likviduje 2000letá křesťansko-židovská kultura a jak se tady likvidují národ. Tak o tom si budeme povídat zítra s panem Semínem. Takže ode mne to je všechno. Karle, ještě jednou děkuju a ode mne dobrou noc. Tak já se také loučím s našima posluchačema a někdy zase naschledanou.